Čau. Dneska mám krátký kabel k mikrofonu, protože jsem si někam založil prodlužovák, nevím kam. A zjistil jsem to až teď, už jsem ho nechtěl hledat. Takže jsem zvědavý, co to bude dělat zase za zvuky. Ono to občas dělá nějaký ruchy. A teď, když to bude ten kabel tady takhle položený, mám ho skoro přes ruku, no, uvidím. Možná to později nějak vyřeším, že bych to vyřešil jiným mikrofonem, který taky mám, ale zase nemám na něj rameno. Takže nevím, je to komplikovaný. Sice já bych ten mikrofon, který mám, ten jiný, mohl dát takhle stranou, on by to bral všechno. Zase by to bralo úplně všechny zvuky, tamhle blecha by si se jí uklouzla noha tam na skříni a bylo by to tam slyšet. To já zase nechci. Takže já se můžu pustit tady do hraní. Mám tady nový město. Mám tady mapu vedle, kterou nevidíte. Jelikož tohle město vůbec neznám, takže já se pustím do hraní tím způsobem, že normálně půjdu dělat. No, to mám něco chce. Dá mi to šipku? No dá, jasně, že jo. Nebo nedá. Tady fungují rádia. V tom městě minulým nějak moc nefungovaly. Tak ono to něco chce. No jasně, mám jít za telefonem, ale ono mi to nedá šipku. No jasně, ta hra mě po každý něčím překvapí, že jo. A to já si to musím dát slabější, mě to řve i z těch sluchátek, co tady mám položený. Že nemůžu myslet a přemýšlet, jenže jak já se jako mám dostat k telefonům na Vice Beach? Já nevím, kde jsem a mám se dostat nevím kam. Tak to je dobrý. Ale tady na té mapě vidím pláže. Tak akorát potřebuji zjistit, kde jsem já teda. Takže když já pojedu takhle, pláže jsou napravo a tady je bedna, tu si musím vzít. Machine gun, ano. A to jako tady už mi to nebude ukazovat k těm telefonům, nebo co si jako myslej. Nebo se to seklo hned na začátku, jak to má ve zvyku. Si seknout šipky. No já musím teda tady objevit. Hlavně nezajet lidičky, protože tady ještě vůbec nevím, co... No, poldové. Co, kde, jak je. Budou tady trošku změněný auta, mě zajímá, jak vypadají poldové zrovna. O, tohleto. Ale já si mám tohle auto. Třeba v tom bude nějaká mise. Třeba frenzák. Ježišmarja. Detonation. Fuj, to jsem se lek, já jsem chtěl vyskočit. Já žiju. Já jsem to přežil. Jak to? Co mi to psalo? Nic nevidím, musím to posunout nahoru, ať je to z té zeleně pryč. Děkuju za vybrání Fubara. Aha. Tak to nebyla mise. To bylo bezpečnostní opatření auta, který mi řeklo, že to auto vybouchne, když jsem ukradl. No a nějaký divný bezpečnostní opatření vybouchlo to, ale jsem přežil. Slyším nějaký zvuky. Jakoby někdo telefonoval. Ale nic to tady nepíše. Takže dobře. Nic, jakoby nic. Pokračuju v tom, kam jsem chtěl jet. Sakra, tady jsou divný barvy těch aut. Nejdřív fialový, pak růžový. Ale poldové. No jo, jsou trošku jiný. Takže najíždím na most. Ano. To je jeden ze čtyř mostů. Vypadá, že je hubenej. To je jeden ze tří mostů, je hubenej. Krátkej. To je jeden ze dvou mostů. A za mostem je hned tady ten přechod, prochodce, nadchod. To na té mapě nenajdu. To tam není. A hned je zatáčka dolů. To na té mapě vůbec není. Tak to musí být ten most úplně nahoře. Mhm. A když já zahnu tady, bude barák, tak tam by měl být násobič. Tady má být barák. A hned před ním má být násobič, jo. Tohle jo. Ten násobič. Víte, to je pistolka.
se mi nějak nezdá. No, kde jinde bych mohl být? Tady nikde jinde jsem prostě... Zas nějaká divná mapa. Ale počkej, já si to zjistím. Tady je jezírko. A hned tady má být druhý jezírko. U ní, teď. No, tak je to ono. Tak oni mi tam na mapě píšou, že je tam násobič a ona je tam pistolka. Co to je za podvody? No, fakt nic, no. No ale hlavně, že už vím, kde jsem. Takže teďka musím podle nich, hele, Poldové, že bych si je ukradl. Ježiši Maria, co se to děje? Je tam bylo něco na barácích, nějaký vrtulníci nebo co? Hele, já to přežil. Takže jsem získal auto policejní. No to je fajn, ale to teďka nechci. Teď si chci podívat. Hele! Se pistolka. No to nejsou vrtulníci. To jsou nějaký roury jenom. A satelity. No, jsem si říkal, že tady budu lítat vrtulníkem. No, tohle tady teda nechám, kdybych náhodou měl nějakou misi, kde musím zase krást policejní auto. Už jsem ho naboural. Já mám takovou teorii, že když ukradnu auto a nechám ho někde, tak ono mi zmizí. Ale když ho nabourám, tak už mi nezmizí. No tohle rádio teda, taková hrůza. Hele, už mám šipku. Nechcete mi říct, že jsem ji měl celou dobu, jenom jsem ji neviděl? To ne, jsem to zkoumal pečlivě. No. Co to bylo? Machine gun, dobrý. Je, pláž. Tam asi nepojedu radši. Uklouzne mi kolo, ale tady to bych mohl rozjet. No to nic neudělá. No, jsem to chtěl zdemolovat. Ta bedna. Podle mapy tady žádná bedna není. Toto je velmi užitečná mapa teda. Hele, telefony. No, dobře, tak beru ten horní. Tak co po mně chceš? Ex-manželka utekla s jeho dětma. A on je chce zpátky. Jsou někde. Tak já tam mám asi jet a proplesknout je. Skáču jako míčky gumové. Nechte mě, sakra, to je zase provoz. Ale už podle mapy vidím, že jsou tady široké silnice, což je výhoda. Aspoň se to zdá, když oni budou... Asi nebudou plný. No prostě je to lepší. Proč zatáčím, když mám trubny? Bedna. Tady u silnice tam bude blbost, tam bude pistolka. No, machine gun. Moment. Já tady slepě dělám nějakou misi a já nemám ani klíč. Ani nemám. Co ještě mám mít? Vestu, no to nemám normálně. Aspoň ten klíč potřebuju. No jo, jenže tady podle té mapy, na co ji tady mám? Když to, co je tam napsané, tak to vůbec neplatí. No, zkus. Oni jdou po mě Poldové. Jak to? Škovy, zraky. No teď ani nemůžu číst, i kdybych chtěl, to, co mi píše. Protože budu číst a najednou vylítne Polda zpoza rohu. Vytáhne mě ven a je po mně. To radši pojedu naslepo. To nezatáčí tohleto auto vůbec. To nevytočím. Mám plnej rejt a... Hruza. Co to je? Přelakovali Ježíš auto, už je z toho obyčejný nákladňák nějaký. No ten Polda se nějak nesnaží. Radši to budu takhle střídat uličkama. Aby to Polda měl složitější, tohle si ale vemu. A já mám klíč, tak se, teď už se mi to líbí, teď už je to v pořádku. Sice nemám vestu, ale to... No, mě maximálně zabijou, to je v pohodě, ale o násobič nesmím přijít. Kor, když mám násobič jedna, jo. A je, tady už bude síl. Teig. Bastardy do hotelu a buď opatrný. Mám ty bastardy odvíz do hotelu. To mi jako řekl, jo, tenhle ten člověk.
Mi to nemohl říct v telefonu předtím. No tohle auto vypadá, že je úplně stejný jako z minulý mapy. Ale teda určitě, já jsem s tím teda snad jel jenom jednou, jo. Ale že by takhle blbě zatáčelo, to si teda nepamatuju. Jak to, že jde? Jo, on jde po mně furt, ten polda. A ještě ke všemu to vůbec nejede. Já když zabrzdím ručkou, tak hned stojím na místě. Hele, to nechci, to je. To je určitě pistolka, nebo co to je. No, každopádně do cíle a dodělat misi, zbavit se poldy. Vyjedu do protisměru a to bude znamenat, že tam hned někdo vyjede. Já než to dořeknu, tak už jsem dávno kilometr pryč. A pořádná silnice, tak se mi to líbí. A jenže je kraťonka, to je nějaký krátký sakra. A on po mně stejně jde a ani neví, že po mně jde. On po mně nejde. Papírově po mně jde, ale černá čelní strážka s ním ho nepřesvědčila, že by měl konat. Tady, no, jsem to chtěl vohnout přes ručku a tohle to byl výsledek. Teď to vohnu přes ručku. Ne. Tohle není akční auto. Tak to vohnu bez ručky. Hele, tady už je cíl. Musím se otočit. Musím se takhle nadjet, abych to vytočil. To nevytočím stejně. Já jsem to vytočil, až to stálo člověka život. No, takže tady je hotel. To musíš zastavit zrovna před hotel. Mám zajet? Dobrý. Vykopněte mě. Kiri. Nemám čas. Jo, on po mně už nejde polda. Takže mám čas číst kiri. Aha. Blablabla. Mám sebrat nějaký auto. Tak já jdu sebrat auto. A to jsem ještě jako tu misi ani kousek nesplnil. To je drzost. Tady člověk maká zadarmo. Hejte. Abych to vřešil. On mě zablokoval normálně. Všichni odjeli a on tam zůstal blokovat. Co to mám zase za plečku? No, tady ty nabušený taxíci jenom vypadají nabušeně, takže si ani krást nebudu. Je tamhle bed na louce, teda jako... Na louce s pískem, tomu se normálně říká pláž. Ta vypadala, jako že by tam bylo něco... Z jedné strany policajti, z druhé strany lidi na zajetí, to je hrozný. Já potřebuji jiný auto, s tímhle se nedá. Tam bylo zrovna rychlý a asi mi nechtělo. Bylo v protisměru, to je moc práce to otáčet. Když se podívám, co to tady. No to vypadalo jako parkoviště, ono je to normální cesta. Kam mě to až poslali, sakra? Zase na druhý kontinent. No a konečně jsem se tam dokodrcal. Jakmile to nemá 5-kilometrovou brzdnou dráhu, tak to nemá smysl. Co chceš? Nějaký důk. Může se pouda po mně. Půjde asi po mně furt, s tím se musím smířit, prostě tomu se nesmím divit. Nějaký důkazy, něco s nějakýma důkazama, no to... To z těch misí teda vím hodně. Něco s důkazama, vem auto, unesený děti, ex-manželka. Ježišmarja, jeďte, co to je za vehikl? Uteč, ježišmarja, jděte pryč, ještě, že to výkunný auto, že odtlačí ty ostatní. Hele, on naboural motorkáře. Nechte mě chvíli jet rovně. Proč po mě střílí, když jsem nic nevyved. Ještě, že to není tak promakaný, nechte mě. Že když jedu autem bez střechy, kabrioletem, že mě nesestřelí rovnou polda zvenku. To bylo hodně zlý. To bych chtěl moc, ale já bych nechtěl. To jenom tak. Mě to napadlo. Machine gun mám takový den. Co je? Teď zase nějak jsou moc aktivní ty poldové. Předtím nebyl široko daleko nikdo. Když to jedu zase zpátky k tomuhle volovi. A furt jde po mě polda. Zase mám vzít tu káru někam. To je zase na třetí stranu už, jo? No, tak tam už číhá polda přes silnici rovnou. Jak to, že po mně jdou dva?
Tamhle jasně to ukazuje, že po mně jde jeden a číhali tam na mě dva. To policejní počítání. Nevědí, kolik mají prstů a pak po mně jdou dva, když po mně má jít jeden. No. To houkání v dálce se mi nelíbí. Kor, když jedu asi blbě. Ta šipka už se nějak hodně narovnává a potřebuji doleva. No, tak nakonec to vyšlo asi. No, tady bych to asi... No, tady už jsou dokonce růžový baráky, hele. Tak je mám zaparkovat asi do garáže. Co? Vystup! Uteč! Uteč! Proč mě to do toho baráku nepustilo, když mi to tam ukazuje? Jasně je to vidět. Ne, na ulici nemůžu. Já musím zabít. No. Ježiš, promiň, já jsem se lék, já jsem myslel, že jsi Polda. Dostaneš se z toho. Vygumujte mi toho třetího Poldu. A to zase skončí smrtí nebo basou. Vlezu sem. Ukazuje mi to sem. A teď to jde? Hele, ono mě to zbavilo Poldu. Uf, ale nedalo mi to ještě mission complete. Ježišmarja, co ještě chce? Hlavně, že po mě nejdou Poldové. Sestra nějaká jeho ukradla auto, já jsem ukradl auto, chci ho zpátky. No, já jsem skončil u toho, že jsem tady chtěl okomentovat ten barevný barák. Takže už v prvním GTAčku měli tyhle moresy. Uděláme normální první město, uděláme normální druhý město. Co uděláme v tom třetím? Všechno nabarvíme na růžovo, na fialovo. A dneska to tak funguje s celýma hrama. Bez Far Cry, že jo. Ostatní. Jde nový díl, už nevědějí, co tam mají nacpat, protože si myslí, že tam potřebují pořád rvát něco novýho. Tak všechno přebarvěj na fialovo, růžovo. Aby to bylo nový. Jenže tady je jasný důkaz, že to nový není. Že to už i v GTAčku jedničce. Já bych třeba doporučil udělat nepravouhlou silnici. By úplně stačilo, ani nemusí být fialová. Je tak někdo ujíždí. A ještě je tupej. Protože neví, že po něm jdu. Ne, nezajíždím. Doufám, že mě nezastřelí nebo něco. Radši rychle pryč. No to jede rychle, on tam jezdil pomalinku. To si zasloužil, abych mu to ukradl. Tak tamhle to je pistolka, to už znám. Ale to je nějaká dlouhá mise. Tady je moje ukradené auto, připravený, policejní. A tady to nikam nevede, takže to musím vůbec. To je zajímavý, kolik těch odstínů růžový tady potkám. Sakra. Je tohle to nabušený? Vypadá to nabušeně. To bych si normálně ukradl. Ale teďka mám práci. Co ten tady stojí? Ježiši, už zase po mně jde Polda. Jsem ani nevěděl, že po mně jde. To bych spěchal víc. Vím, že tady po mně furt jde. Minimálně jeden Polda. Ty větší ulice mi nějak nepomáhají. Ještě mě něco šimrá v krku, asi se za chvíli zadusím. To je lékárna, respektive nemocnice, tam bude pistolka. Ježiši, všichni poslouchají tuhletu country písničku, to je hrůza. A vím, že v GTA 2 to poslouchali Poldové, to bylo aspoň vtipný. Zase jsem. Kdybych ho zajel hned na začátku, jak byl klid. Šmarja, pan, on chce ještě někam, abych jel. No tady budu pendlovat sem tam. Na dosmrti. A to moc dlouho nebude trvat, když to bude na dosmrti. To bude za chvíli konec. Já už to mám rozsekaný na hadry. Ne, Poldové, prosím vás, nechte to. Přímo hůřte v oko, jakože... Já jsem se tady zasek, do prčic. Já jsem se mohl hejbat. Ježišmarja, to je podvod. Jak to, že mi všechno sebrali? To je druhý podvod, nebo není? Jo, oni mi to nesebrali, no, to mají štěstí. To měl jenom přepnutý na pistolku. Teď mě něco zajede.
Neskoušej mě zajet, ty brouku. On to zkoušel. On do mě vrazil. Tak, parchante, ti ukradnu za trest. Tak teď si budu dát pozor. Nejde po mně polda. Nech mě. Jaký člověk? To je to nebezpečný. Radši se budu hejbat. Nejde po mně polda. Nikoho nezajíždím, jedu si pro své auto, který je tam zaseklý v ničem, abych ho konečně dovez do konce týhletý dlouhý mise. Polda nejde, hele. Já vyzkouším. Ne, nevyzkouším. Já si ukradnu tady to nadupaný hnusně fialový auto a půjde po mě polda, to víš, že jo. To oni chtějí, abych udělal. Ne, pojedu s tímhle. Kam mi to zase ukazuje? No dolů. Člověk, to bylo těsný. Kolik mám peněz? Ježíš, takový námahy, já mám teprve 35 tisíc. Mám vůbec jít na druhou stranu? To ukazuje nějak někam úplně jak. Asi jo. Konečně přede mnou měli zelenou. Zázrak, to se stalo snad poprvé v životě. Zase přes moc. Přes most. To neměli policejní stanici někde blíž? By mě tam narodili. Furt po mně nikdo nejde. Zatím dobrý. Tak tady bude to auto. Já tady zasekli někde ve zdi. Tady bude nějaká zeď. Tady. A teď sadím se, že nastoupím a normálně odjedu. Ten Polda tady zkouší. Vypadni. Ten člověk se tam chce nechat před. Já nemůžu vjet. Ani dopředu, ani dozadu. Tak to je ta horší věc teda. Jako je dobrý, že to nepodvádí. Že když se to sekne jednou, tak se to sekne na pořád, ale... Ale co já teď budu dělat? Ale já nechci úplně, jako na pořád úplně, aby se to seklo. Potřebuji takhle trošku, že do toho nabourám. Oni mi to zkazili, tu misi. To je mi naprosto jasný, že už to z toho nedostanu, tady z toho baráku. Když uhněte, všichni se sem nacpou. Se teď potřebuji trošku rozjet tady s tím popelničářem. A nabourat z druhé strany. Ne. Tady takhle to tady zablokuju. Nic tady nebude jezdit furt, protože tady potřebuji operovat. No, s tím neodjedu. Teď jsem ten autobus zrovna potřebuju. Doufám, že po mně nejde polda. Proto. Když to nejde silou, musí to jít větší silou. No, si tady takhle trošku porozhlídnu. To by mohlo stačit. Trošku to tady otočím, ježiš, ty auta, ty barvy, to je hrozný. Tak, toto tady musím rozpálit po chodníku. Pane bože, ježiš, on tady hlídá člověk. Tak, konec. Já tady půl hodiny hraju, všechno udělám dobře a auto se mi sekne do ničeho. No tak, co já s tím budu dělat? Já si tady takhle kliknu. Dobrý. Já tady nebudu dělat nic, já to můžu opakovat, to můžu zničit, mi to failne neprávem, že jo? Ale to je bedno, si aspoň vemu ještě bednu. Pistolku děkuju. Ale odsaď se rozjedu, naperu to do něj, on bouchne, bouchnu já, umřu, ztratím ještě život navíc. Napůl mi to vyšlo, bouchnul jenom on. Já nevím, jestli se tohle děje jenom mně. Hodí si ještě hasit. Tady vypadají všechny auta tak nabušený a přitom vůbec nejedou. A to mi jako chcete říct, že mi nebudete ukazovat šípku k telefonu. A ještě mi budete zasekávat auta do zdí. Co mi zase řek?
ten byl Bone. Zpátky do... Zpátky k telefonu. Zpátky k telefonu, jako poslepu, jo, nebo co? Měl být tady někde nahoře teda. Otázka je, jestli na schvál tam ta šipka není, ale bedna. Nebo jestli to chyba. Když já už mám zbraní, že nevím, co s ním má, respektive nábojů. Kde to jsem? Na rohu z pláží. A cesta vede nahoru a doleva. A dál ne. Aha, tak to já jsem asi tady. To je nějaká blbost. Jak to vypadá tady dole? Dole to vypadá tak, že jedu furt dolů, furt je tady pláž. Tady je jeřáb. Jo, tak já jsem tam. A teď zase nevím, kde byly ty telefony. Já se tady nevyznám. No tak když je tamhle jeřáb, já můžu jet nahoru. Pak doleva nahoru. A tam je... Tam je to, kde mám schovanou tu zbraň, kterou jsem si nevzal. A to policejní auto. A když pojedu teďka nahoru. Tak tady by mělo být to policejní auto. To kde je? Kam jsem to zase dojel? Nějakou křižovatku? To vůbec nemá být to. Leto. Já jsem tady ztracenej. Aha, už vím, kde jsem. Už jsem ve obraze. Hele, jak to, že jsem dostal šipku? Ale to teda ne. Jedu zpátky. Když jedu zpátky, jak ji ztratím, jo? Vy chcete říct. No ne. No oni mi ji dají jenom, když se jim chce. Když jsem asi blízko. No, když jsem 2 metry od toho, tak mi dají šipku. Něm je to nějaký podezřelý, tady to. No. To jsem mohl mít, to bylo určitě za hodně peněz, taková dlouhá mise. Všechno jsem dělal dobře. Nevím, proč to hraje proti mně. Někam se mám dostat, tam najdu limuzínu. Ukradní. A něco udělej s vlastníkem. A nevím, co to znamená. Co znamená slovo Grease asi, jestli to čtu dobře. Ani nejde, hele, ona jede. Nejde přečíst, protože malý písmenka, rychlý malý písmenka, to je tůza. Vypadalo to vedna, na mostě. Vypadalo to, že je hned vedle někde. Jdu už 100 kilometrů a na furt nikde. Jasně, přejdu jednou člověka. Co to má za následek? Jede po mně polda. Tak co to je? Mission fail. Zmizí mi šipka, pak mi to dá mission fail, tak hlavně, že jdou po mně 2 poldové. A zase mám jít k telefonu, tak to bylo super. No já nemám ani klíč, já ho nepotřebuju, když nemám žádný násoby, jsem neudělal žádnou misi. Tady bude bedna, jsme asi vemu, jestli je to ten samý most. Oni... No samozřejmě je to jiný most. Tak, pistolka, auto, teď se mi objeví šipka, protože jsem 10 metrů od telefonu. Nechte mě, já si jdu jenom pro nevinný telefon, to se snad ještě smí. Tohle byl stejně zlý člověk. Nechte mě. Už mi to rachtá. Nějaký auto, dejte mi nějaký auto. Dejte mi tohle. Ježišmarja, pryč. Je, ono to zajelo. On to má posily? Nemá. Dobrý.
No jo, skočil pod auto. Musím ho zabít. Nechtěl jsem, ale musím si vzít telefon a ty mě tady otravuješ, takže rychle si ho na telefon a jedu pryč. Jdi a vem si to. Tak mám asi nasednout do auta. To jsem si vzal super auto, když poměru 4. Tak to jim asi ujedu.